Dobrý den. Dobrý den. Úplně nejdřív chci poděkovat nakladatelství Prach, které nezaváhalo a pustilo se i do knížky poezie. Nejenom poezie jako takové, ale i do poezie obrazové. Knížku jsme dělali s panem malířem, akademickým malířem Martinem Frindem. Milujeme Prahu, milujeme Staré Město, milujeme Prahu jako takovou a pevně doufám, že to bude i cítit z toho, co jsme spolu napáchali. Jsou to básničky, které jsem psal na obrázky Martina, protože jsou neskutečně inspirativní. Já, kdybych se do toho pustil jako základ v básničkách, on by se asi zbláznil, takhle to bylo jednodušší. Hrozně nás to bavilo a baví nás i to, že chystáme s tím samým nakladatelstvím novou knihu, která bude Malostranská nostalgie. Ta nostalgie není úplně taková až tak nostalgická, ale to sami snad posoudíte podle toho, až se podíváte na obrázky a uslyšíte některé z básniček. A bude nejspíš lepší, když zazní ty básničky. Houslista. Milému příteli, houslovému virtuozovi Jaroslavu Svěcenému. Houslový klíč se zlomil v zámku. A noty vyšly do ulic. Ta nafoukaná zrnka máku s praporkem. Bez něj. Kdo je víc? Když už si hrajem na muziku, vyndejme hřeben ze svých kštic. Nahradí skvěle harmoniku. Pak lžící bušme do poklic. Hrajme i na vrzavou kliku, zpívejme k tomu z plných plic. Pusťme se do bluesových vzliků. S muzikou hurá do ulic. Koza s kozí. Byla zlá, trkavá. Všechny plaší, že tu straší. Zlostí chřadla, potom zvadla. Rovnou padla na dvoře. Patří jí to, potvoře. Potkal jsem anděla v týnském chrámu. Potkal jsem anděla z našeho kostela. Usmál se průsvitně, nesl se vznešeně. Zářivý paprsek svítící na stěně. Vznesl se ke kůru, zahřměly varhany. Zazněly chóry a já tajil dech. Klekl jsem potichu, pocítil pokoru. Vznešenost pod klenbou v těch tajemných zdech.